Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady poslední předvánoční středeční aktulky. A na dnešní aktulky já jsem se vohákla do modrobéžové, protože tmavě modrá s béžovou měla nejvíc hlasů a nejvíc hlasů měly ještě dárečky jako petík, takže jsem je ladila do tmavě modrý. No a pod tímto videjkem teď chviličku psát barvičky nebudeme, protože příště by jsem se chtěla voháknout nějak svátečně, vánočně. Takže začneme potom zase, já na to upozorním, kdy zase začneme psát barvičky. Každopádně dneska tady máme celkem 4 nové věcičky, ne, 5 nových věciček, takže se přesuneme do vesničky a jdem na to. Tak, jako první a úplně nejzajímavější věcí, dneska jsem ji dala na první místo, protože se na ní těším, jsou noví koníci. Je to konkrétně nové zbarvení širečka a islandíka. Tak, koníky máme tady a šireček je klasicky za 900 starcoinů a islandík za 950 starcoinů. Tyhle koníčci se, jakmile skončí vánoční event a zruší se vesnička, tak širečci se přesunou na Steve Farm a islandíci se přesunou do Hillcrestu. Já bych si je koupila nejradši okamžitě, ale nemám úplně tolik času na to dneska, protože tím, že jsem byla díky koroně minus jeden týden, kdy jsem měla péct a uklízet pomalu, tak se mi to přesunulo teď a teď trošku nestíhám, takže mám toho dost a nemám úplně jakoby čas vymýšlet jméno. Takže si je dneska jenom prohlídneme a koupím si je potom někdy. Já nevím, jestli vůbec takhle kolem těch Vánoc, samozřejmě bych byla ráda, anebo jestli si počkám na nějaký slevy, až přijdou, těžko říct, ten šireček je nádherný, ten je fakt krásný a toho si rozhodně budu kupovat, protože mě se strašně líbí. Nádherný je. No a pak je tu islandík. Já mám pocit, že islandíka takovýhle nějakého podobného už máme, ne? Já si teď nejsem jistá. Nebo možná tmavšího, nevím, mám pocit, že takový červený, načervenalej tam už je, ale asi možná bych i kecala. Těžko říct, musím se podívat na databázi na všechny zbarvení islandíků. Ale je krásný samozřejmě taky, islandíci jsou všichni krásní. Další věcí, co tady máme dneska, jsou vlastně takové zimní výzvy. Každý den můžeme dostat 3 výzvy tady ve vesničce, které když splníme, tak dostaneme odměny. Jdeme se na ně podívat. Tak, jako první si popovídáme tady s tím skřetem. Tak, jak vidíte, máme kolektnout 30 magic. Máme chytit 2 sněžný gobliny a máme udělat level v této hovadině, v tý, na té liště nahoře. To je fakt super, no. To jsou jako trošku výzvy, na které asi já úplně nemám jako teďkom před Vánocema čas, takže to bude super. Nicméně ty gobliny by se měly nacházet tadyhle v těch hromádkách. Nevím, jestli budou úplně ve všech, píšou to tak, že je tam nějaká jistá šance na to, že tam bude schovaný. Teď jsem udělala level a... Aha. A ono se to načetlo. Ježiš, kolik tu toho mám, já to nezbírám, všimněte si, jak já to nezbírám. Já... Co? OK. Tak a teďkon, aby se nám začaly zjevovat ty gobliny, tak si tady nejdřív pojďme pokecat s tímhle skřítkem na začátku. Rovnou si vezmu ještě tady ten questík, protože vůbec nevím, k čemu je. Tak, jdeme teda chytit toho goblina, který by měl být někde tady kousek. A on by měl být původně schovaný v té hromádce s tím sněhem. Nebo jako ne vždycky, nebo takhle ne v každý té hromádce. Ale prostě v nějakých hromádkách by se měl ukrývat. A když jima projedeme, tak by se měl... Tak by měl vyskočit a vy ho musíte chytit, abyste ten Winter Magic získali.
Takže já nevím, jestli už můžu jako je mít teďkon, když jsem ještě neodevzdala ten zelený questík. Nejsem si jistá, radši ho asi odevzdáme, hele. Tak jo, questík je odevzdaný a my si teďkon půjdeme zkusit najít... Halo, já si prostě nemůžu vybrat hru, která je funkční, aby jsem se u ní permanentně nerozčilovala. Ne, prostě nemůžu, já nevím, já si přestanu vůbec cokoliv hrát, budu hrát prší a vyprnu se na hry, protože prší, tam žádný bugy nenajdu. Ach jo, no dobrož, hledáme hromádku, protože bych ráda chytila toho posledního goblina a šla odsud do háje, protože už začínám chytat pomalu nervy. Jo, super, no zase mi to spadlo za... OK. Ty hromádky takhle, nejlíp, když jsou v nějakým jakoby nerovným povrchu, tak je jezděte jakoby z hora dolů, protože když pojedete z dola nahoru, tak vám spadnou pod tu texturu a je dost vysoká šance, že z toho získáte velký nic, takže pozor na to. Počka, tu je ještě jedna hromádka, ještě se překonám. A je tu, šmejd jeden, mám ho, hajzlíka, OK. Tak nevím, kde to mám odevzdat. Ono to zmizlo samo? Já bych to ráda odevzdala, ale nemám tušení kde, protože tady zelený vykřičník nebo něco nevidím. Když to dokončíme, dostaneme 100 Winter Magic, 100 XPček pro koně a 50 šilingů, jako já chci svůj Winter Magic. Tak, další věcí, co tu máme dneska novou, je můj nejméně oblíbený závod stučňáky tady ve vesničce, takže se na to jdeme podívat. Tohle závod já fakt nesnáším, takže já ho asi nebudu moc okecávat a hodím ho do timelapsu, protože ho chci mít aspoň ve videu rychle za sebou. Počka, tady to je tak nějak jako nově udělaný, pokud se nepletu, to si nepamatuju, že by to bylo takhle, tak jako, tady to bylo myslím, že rovný tenkrát, takže velká rovná trasa, ale je pravda, že já jsem ho moc jako často nejela, takže nevím, ale mám pocit, že to tam bylo rovný a byly tam jenom jakoby takový fakt podlouhlý skoky, který nešly jakoby nijak obět ani nic. Jo, na to, že ho jedu po roce zase poprvý, tak docela dobře jsem to zajela. Pamatuju si, kdy jsem měla problémy tady s tím závodem a furt do mě vrážely ty tučňáci. A když do mě vrazili do toho kopce nahoru, tak už jsem nestíhala checkpoint, protože byly nějaký krátký. Teď mi přijde, že ten checkpoint je asi delší. Těžko říct. Další dnešní novinkou jsou dva nové zimní setíky. Takže se na ně koukneme a někdy si potom uděláme nakupovačku, ale kdy to vůbec nevím. Teďkom popravdě vůbec nevím, kde ty nový setíky hledat, takže se mrknu do toho úplně asi podle mě nejdůležitějšího obchodu, kde teda fakt nejsou. OK, tak se podívám. A počkej, tady ještě tady. Jop, tu jsou nové setíky. Na tady ten obchudek jsem úplně zapomněla a tady ta dečka je fakt fantastická. Ta je strašně pěkná pletená dečka, ty brďo. OK, tady ty setíky já jsem vlastně ani vůbec neukazovala předtím, takže... Ale tak to si ukážeme, až budeme nakupovat, takže to potom někdy. Každopádně dneska jsou nový tadyhle ty modrý, nebo tady ten modrobéžovej hnědej setík. Potom tady ten zelenohnědej setík. A jdeme dál. Na závěr se ještě přesuneme do Moorlandu, protože tady ten jeden questík od tohohle skřeta nás tam vede, takže se tam mrkneme, co to bude. Jsem zvědavá, já doufám, že to nebude takový to... Tady o tom mám pocit, že ani jsem v news nečetla, protože já jsem si vypíchla z news úplně všechno a mám tu nový koně, Snow Goblina, zimní výzvy, a dva nové zimní sety a závod stučňáky. Ale o rangerech tu nemám ani slovo.
A já si pamatuju, že loni jsme tu hledali toho Yetiho. Jej, pomoc. Takže... Jo, počkat, já jsem slepá, já jsem jela úplně špatně. Ježíš, ne, to je fakt to je fakt... A ten ledový ostrůvek s těma, že jo. S tím je ty, ježiš, ne, to mě absolutně nebavilo. Takže o tady tom se v news třeba opět nepsalo. Takže kdyby jsem si ten quest nevzala, nevšimla si ho, tak zase vám dám neúplný info, jako posledně, kdy napsali do news celkem dvě věci a pak jsem se tam projížděla po té vesničce a bylo tam spousta dalších nových věcí, které jsem vám pak psala do komunity, abych nějak jako aspoň doinformovala. Fakt mě tady ta informovanost ze strany Star Stable neskutečně štve, protože člověk se tu prostě snaží, ježiš, ještě jsem to neodevzala, člověk se tu snaží prostě pro ty, kteří neovládají úplně tu angličtinu, aby si to přeložili, ukazovat, co je novýho a oni prostě vezmou jenom pár věcí a zbytek, jako já nevím, najděte si sami. A to mě fakt jako neskutečně vytáčí, prostě tohle to, já nevím. Jakoby já úplně nemám čas si tady hledat po mapě, co je novýho a co ne. A ocenila bych, kdyby to vypisovali fakt jako všechno, když už teda jako to news jako, jako existuje. No, přesuneme se tady lens na ten ostrůvek. Ty jo, to se jim tady vešlo vedle tady lens toho ostrova, jo. Jej. A vypadá to zajímavě teď takhle, jak jsou ty dva ostrůvky vedle sebe. A fakt, hele. Fakt se jim to vešlo. Hustý. OK, máme hledat teda lištičky. Nebo hledat lištičky, máme fotit lištičky. A už ani nevím, už si pořádně nepamatuju, co se tady všechno dělalo, protože... Ach, tady to byla další věc, která mě absolutně nebavila. Já mám pocit, že tady to bylo to nahánění těch jety, pokud si pamatuju dobře, ne? Nebylo to nějak jako, že máme zahlídnout toho jetyho? No dobroš, tady to odevzdáme. A jdeme zpátky tudy. Tak, tady necháme vyvolat fotky a doneseme je zpátky. Ano, krása, našli jsme Yetiho, teď ho budeme ještě určitě nahánět zase, pane bože, mě to nebaví. Já nevím, ten vánoční event mě fakt jako extrémně nebaví. Ale zase jako musím uznat, že mě baví třeba víc než loni. Tím, že tam je ještě ten Winter Magic, je to trošku takový, jako byla nějaká snaha to oživit, tak mě to baví o trošku víc, ale jsou zase věci, které a ty chyby hlavně hodně mě fakt jako tady úplně vytáčej a úplně mi kazí chuť do té hry. A Ježiši, ah, pařes, jsem slepá. Tak, tady si pokecáme se Scottem. Tak, rozbalíme krabice. Postavíme klec na, nebo klec past na Yetiho. Jinak tenhle ten questík by měl mít ještě nějak pokračování, že by tam potom, co tady něco dokončíme, měly by se objevit hodiny. A mělo by to být jako, že přijďte si zítra, aspoň takhle to bylo loni. Takže pokud to tak bude zase, tak to už natáčet nebudu. Jo, přesně tak, jsou nad ním hodinky, takže to by bylo teda pro dnešek všechno. Příští týden přijde nějaký nový parkour, takže se na to společně podíváme. Pořádně jsem nepochopila, jestli to bude tady nějaký jakoby eventový, nebo jestli to bude nějaký nastálo. Takže se na to společně podíváme. No a protože tohle to jsou poslední, tohle je poslední videjko před Vánocema, další nestihnu,
tak bych vám chtěla popřát krásné Vánoce. Těm mladším bohatýho Ježíška a těm starším, co si na Ježíška nepotrpí, hlavně takovou tu pohodu s rodinou. Pořádně si to užijte a mějte se krásně. Veselé Vánoce a ahoj!